V tom ptáci staví hnízda, no a když otevřete okno, tak jak je proschá ta sláma, tak máte až v posteli, no. A dokonce si Vlaštovka v ložnici u nás začala stavět hnízda. Prostě na to udržování a to já nevím, no. Se mě spousta lidí ptalo, jestli, když tady mám tu slámu, jestli tady mám myši. Tak je fakt, že z kraje ty myši tady byly. Jo, tak jsem si pořídila kočičku, tak už myši nemám. No, já bych řekl, že se tady bydlí dobře. No, je to všechno z přírodních materiálů a opravdu, ať se to dřevo nebo ty nepálené cihly, mají tu svoji funkčnost. Mají údajně udržovat vlhkost. Buď ji do sebe pohlcujou, nebo ji vypouštějí. Správnou vlhkost v tom bytě. No. Kdo má zdravotní potíže, tak tomu by to vyhovovalo na astma a na tyhle ty prostě dýchací potíže a na tom to je úplně ideální. Tohle je reprezentant takový tý základní rudimentární ekologie, kterou každý tak chápe. Tady je opravdu všechno přírodní. Ten dům, když si ho uděláte vlastní silou, vlastní prací, tak stojí minimum. Nosná konstrukce je dřevěná, pak je ta konstrukce obestavěná nepálenýma hliněnýma cihlama a celý je to zaizolovaný těma balíkama slámy. Ta izolace je tak dokonalá, že když teda nevětrají přes příliš, tak v podstatě to tělo a ty televize a ty ledničky to stačí vytopit. My topíme plynem v zimě, že jo, máme tamhle jeden radiátor. Nahoře radiátory nejsou. A tadyhle jsou pod těma velkýma oknama ty takový větrací mřížky, kde se víří to teplo. A to je všechno, co tady je v koupelně a ve sprchovém koutě jsou jenom ty bílé mřížky, takový sušící plyn, tady nemusíte ničím topit. Na bydlení tohle je ideální, že jo, akorát na díky nedodělky vnitřní. Si ženská představuje pro svoje pohodlí a pro tohleto, že jo. Já třeba mám ráda mikrovlnku, fritézu, jo, a takovýhle tý mixér a tohle, a to tady není kam dát. Někdy hubuju, ale jinak to neberu tak. Mám svoje bydlení a mám svoji zahrádku, kterou jsem chtěla mít a mám pejska, kterýmu se tady líbí a hlavně kytkám se tady líbí, no a tak je to všechno v pořádku. No.